žili kdysi tři bratři, kteří spolu jednoho dne kráčeli po osamělé, klikavé cestě. Po nějaké době došli bratři k řece, příliš hluboké na to, aby ji přebrodili, a příliš nebezpečné na to, aby ji přeplavili. Jsme přeci sběrní v umění kouzel a čár. Stačí nám jen málo bůlkami. Nad zrádnou řekou se okamžitě objeví most. Byli už v polovině řeky, když náhle spatřili, že jim v cestě stojí jakási osoba zahalená v kápi. A smrt k ním promluvila. Přišla jsem po tři nové oběti. Většina poutníků se přece v řece utopila. Gratuluji vám k umění kouzlit. Tím, jak chytře jste se vyhnuli mým nástrahám, si každý z vás vyslouží odměnu. Nejstarší bratr, který byl povahy velice svárlivé a bojechtivé, požádal... O hůlku, když by měla jak moc vyšší než kterákoliv jiná. Žádná hůlku, kterou porazím každého, kdo mi bude stát cestě. O hůlku, hodnou kouzelníka, který přemohl smrt. I přešla smrt k černému bezu, rostoucímu na břehu řeky. Zvedla visící nad hlavou, stvořila hůlku a dala ji nejstaršímu bratrovi. Tu máš tedy svou hůlku. Ať ti slouží. Pyšné a domýšlivé, si usmyslel smrt ještě více pobořit. Ty požádali o schopnost přivolávat zemřelé z její moci zpět k životu. I sebrala smrt z říčního břehu kámen a dala ho druhému bratrovi. Ten kámen dokáže navrátit mrtvému život. Ať ti slouží. Nejmladší bratr byl z těch tří nejchytřejší a také nejskromnější a smrti nedůvěřoval. Požádali tedy? Dej mi něco, co by mi dovolilo opustit místo, kde jsme se spolu setkali, aniž budeš sto vydat se za mnou. No, dobře tedy, je-li to tvé přání, věnuji ti svůj neviditelný plášť. I vykročili, zrušeně si povídali o zažitém dobrodružství a kochali se dary, jež od smrti dostali. Uplynul jistý čas a bratři se rozdělili. Každý z nich se vydal vlastní cestou. Už putují týden a možná ještě déle. Došel do vzdálené vesničky a vyhledal v ní kouzelníka, s ním už byl ve při. Hej, kouzelníku, pojď ven! Přišel jsi vyfídit naše účty? Ano, ale mě tentokrát nemáš. To se ještě uvidí, kouzla jsou mé živobytí. Já mám teď ale něco, co tě zničí. Co by to mělo být? Hůlka, kterou mi darovala samotná smrt. Vyzývám tě tedy na souboj. Kterou porazím každého, kdo mi bude stát v cestě. Co umí tvá hůlka? Je mocná, vydobil jsem ji. Na samotné smrti? Přesně tak, jsem teď neporazitelný. Na braku, napij se vína, oslavíme to. Rád.
tak na půl moc. Thank you.